Tady máme stejný ty problémy. Tohle to bylo druhé. Když se podíváte, tak ta barva je vlastně úplně identická. A ty kolosány vlastně ze zmrzlýho. Takže stačí to potom jenom takhle schodit. Když to uděláme, že se nám nedotknou, tak to je úplně jednoduše takhle potom schodit. Tady hovořil na tom, to je ten hliníkový materiál.